Dobrý den, jmenuji se Jan Kasper. Oboru plastická chirurgie se věnuji již 17 let. Líbí se mi, že výsledky operací jsou okamžitě patrné a rozsah operačních výkonů je široký, prakticky od hlavy až k patě. Zaměřuji se na operace prsou, zejména zvětšení a modelaci. Rád provádím také operace očních víček, které vyžadují preciznost. Moc mě těší být součástí proměny mých klientů. Operace jim zvýší sebevědomí, často se jim splní sen. Rád se s vámi osobně seznámím na nezávazné konzultaci v Premier Clinic, kde můžeme probrat vaši představu a možnosti, které plastická chirurgie nabízí.